Takže čuste fréři a vítejte u This War of Mine, což znamená tahle moje válka, což je vlastně hra o přežití, kde hrajete za nevinnou osobu ve válce, což vlastně hra ukazuje na to, že ne vždy ty, co trpí ve válce, jsou ty, co si ji vybrali, jo, to znamená nevinný občané měst a tak dále, lidice a tak dále. Každopádně, hru jsem neskoušel, jenom jsem omylem kliknul na začátek, protože jsem myslel, že se tak střídá menu, takže jdeme to spolu zkusit a... random? Jo, dobrý. Takže budu rád, jestli tohle tu hru znáte, jestli víte, jak ji hrát, tak když mi zase poradíte, budu moc rád, jako vždycky, víte, že vaše rady beru, že se podle nich snažím řídit a máme tady den první. Nemůžu se dočkat. Doufám, že slyšíte tu hudbu, to mi taky určitě řeknete, i když já to asi po videu potom už zjistím. Má to strašně hezký zpracování, strašně hezkou hudbu, strašně hezký art style. A mohlo by to stát za to, takže doufám, že se vám bude líbit a že budu moc pokračovat. Budu v tom samozřejmě pokračovat jenom pouze pokud dostanu dostatečně hodně lajků, což je ale většinou jenom tak 40, což většinou dáváte bez problémů, takže uvidíme. OK, mám tady dva týpky tamhle dole. A jsme v jakémsi domě. Takže, když začala civilní válka, hodně lidí myslelo na to, že to bude trvat jenom pár týdnů. Byly to roky. Od té doby, co vlastně poslanci... byli obklíčeni rebeli v hlavním městě. Odřízli tím všechny zásoby a... civilisti byli uvězněni ve městě a vlastně svírali hlad, žízeň, nemoci a neměli se vlastně kde ukrývat, protože bylo málo místa. Takže, OK, moc mě mrzí, jak jste zjistili právě, čeština na to bohužel není, nevím proč tolik her nedělají prostě v češtině, mrzí mě to, ale zase dneska většina lidí umí anglicky, takže si myslím, že si poradíte nějak. OK, takže jak se tohle z toho vládá? Předpokládám, že si... Wow, to se nějak... What? OK, když na ní kliknu, tak udělá jeden krok. Dobře, výborně. To znamená tohle. Doufám, že si něco nevypotřebuju hned. Oh, crafting. Tak to vypadá hustě. Takže budu muset sbírat přes den itemy, předpokládám. Aha, vypadá to tak. Dobře, takže tady to je crafting bench a tohle vedle je... improved workshop. Takže ho budu muset vylepšit. Dobrý, takže chápu, tady máme věci na vylepšení, mám tady tři lidi, viděl jsem na začátku jenom dva, okej. Okay. Tak jo, tak jdem nahoru, předpokládám, že to, kde máme tu ruku, takže to znamená, že můžeme tu věc vlastně ukrást, vzít, sebrat, nebo jakkoliv chcete, doufám, že si na ní jenom nesedne. Výborně, sednul si na ní. Tak, to je velice užitečné. Můžeš jít tam nahoru, a já tady zatím s Brunem. Je to dobrý kuchař, to se mi líbí, jak je tam takový ten malý popisek. Tenhle ten je rychlý běžec a tady nahoře to je Kaťa a to je... výměnné skilly, výborně, takže něco jako, že je dobrá prodavačka. A jak ty fotky dole jako i mrkají, o, to je moc hezký. Dá se to přiblížit nějak? O, takhle, výborně. Takže co jsi psala, prosím tě? Počkej, co s tím děláš? A jsem něco udělal, výborně. Takže to asi očišťuje tady nahoře. Chtělo by to lopatu, ale trvá jí to takhle dlouho. Lopatu bych ti fakt moc rád dal, ale... jak si tady žádnou nevidím. Ale daří se jí to rozbít, takže... s Pavlem jdem sem a s tebou se může mrknout tady dolů. Přes den vlastně trávíte den tak, že sbíráte materiály, snažíte se prostě přijít na nové věci, objevit crafting materiály. No a v noci se má dít asi útoky banditů, vojáků nebo něco takového. Moc tomu sám fakt nerozumím, ale chtěl jsem zase, jak už mám ve zvyku, dělat prostě jaký ten první dojem. Takže jo, můžete na mě v komentech řvát, že ty děláš tohle špatně. Já to vím, je to fakt můj první pohled, musíte s tím počítat. A tamhle máme nahoře čas, je 22 stupňů Celsia a 12:30 odpoledne, den první, naše věci. O, já můžu i ten den ukončit, to je hustý. Výborně. Oh, wait.
Já jsem tě od toho vzal, že jo? Počkej, co se stane? O, dveře jsou zamknuty, tak to jo. Takže já můžu klikat i takhle do prostoru, což je docela fajn. Co když ty půjdeš sem? Ty dveře taky budou zamčeny? Ne, tyhle nejsou. Co ty druhý? Já jsem upřímně tak trochu zmatený, protože vyznat se ve třech lidech zároveň. Počkej, co si tady vyhrabala? To potřebuji vědět. A, zvládneš to vypáčit, výborně, jsi fakt šikovná. Paráda. To zvládneš? Bum! O, ty dveře se spíš rozpadly, výborně, ale tamhle je skříň, takže jdeme vybrat. Doufám, že v ní něco najdeme, nějaký ty materiály na crafting. Oh, lockpick. To si vezmem, což je vlastně na vypáčení zámku. A co máme tady? Kostky cukru vezmem. Čistá voda, to je určitě dobrý. A nějaký ty cenosti. Mohl jsem dát rovnou grab all, ok. Tak to jsme vyčerkovali skříň. A teď už můžeme zamčený dveře takhle zpracovat. Výborně, tamhle je další skříň, takže to tady vypáčíme. Vypáčíme. Zatím budu hrát za tajtu, protože... Či... Otevřela jsi to? Otevřela, šikovná. Teďka budu muset zase udělat tohle sto. To trvá hodně dlouho. Tamhle dole to taky dělá. Takže musíme nějak využít tady Bruna. Bruno. Bruno, fakt. Co můžeš udělat, chlape? Tamhle to je zamčený, viď? Tady to nahoře, co? Vyš se mrknout, prosím tě. Teď to zjistíme. Mně přijde, že tohle se bude hodně složitá hra. A je to takový... Hodně unikátní, takže než si zvyknu na ten playstyle, to bude asi trvat chvilku. O, to byla skřínka, kterou můžu vybrat, výborně, takže nějaký bylinky. Části, cukr a tohle to je elektronické části, super. To vezmem. Co tady, můžu všechno prohledat? Tady jsou i nějaký bedny, takže se můžeme mrknout, ne? Výborně, můžeme je prohledat. Já zatím tam ty dva nechám to. Zase bylinky, komponenty, cukr a dřevo. Výborně. Tak jo. A tady tu skříň jsem ještě nevybral. Dobrý, už si začínám zvykat docela. Mohlo by to být dobrý. Pup. Části voda. Grabal. Doufám, že máme velký inventář, že to není omezený tímhle s tím nějak. Rozbiješ to. Můžeš to rozbít, prosím tě, to zvládneš. Vypáč to, no tak já vím, že to zvládneš. Pup. Úplně taková depresivní atmosféra, protože... Proč se nemůžu hýbat? Bruno, co ti je? Bruno, chlape? Můžeš se podívat tamhle. Tak, super. Takže... Syrové jídlo. Zase lockpick nějaký, výborně, seberem. A tadyhle nahoře už je to taky... Takže pojď to tady vypáčit. Doufám... Ou! Začíná noc! Ou! Dobře, takže teď jsme tady a očividně si můžeme jakože i courat po městě. Ale je to docela dost daleko od sebe, takže... Já si to rychle přečtu tady. Ok, takže... Ty budeš... Chránit. Ty budeš sbírat itemy a ty budeš spát, jo? Fajn. Prepare. A... To by musím dát teda do toho nějaký ty, viď? Oh shit, to jsem nechtěl. Oh, ono to jde jenom takhle po čtyřech, výborně, tak... To udělám takhle. A to by jsem dal jakou... Jakou jsem ti dal úlohu, sakra? Jo, scavenge, dobře, takže... Bych ti měl dát asi i ten lockpick, že jo? Když už budeš prohledávat věci. A to by mohlo stačit, doufám. Ještě ti dám fresh vodu. Když zjistíme teda takhle, výborně. Dám ti fresh vodu a můžeš jít. Doufám, že jsem to udělal dobře, protože jestli ne, tak jsem ho nejspíš zabil. Já nevím. A zatím mě ta hra hodně pohlcuje. Oh shit, co se děje? A ok. Ten dům hoří, je bezpečný jít dovnitř. No moc bych neřekl, teda bych byl upřímný, ale... O, to se mi líbí, ne, já jsem nevěděl, že v noci budeme takhle courat venku. To je hodně hustý. To je výborný. Vždycky, o, tamhle je mrtvola nahoře, o, shit, tolik věcí. OK, co to je za zvuky?
Sběrej všechno, co můžeš! Brácho! OK, to je asi všechno, co můžem sebrat, upřímně. Čekaj, já se podívám jenom tamhle nahoře, fakt mrtvola a dramatická hudba najednou, to nikdy neznamená nic dobrýho. Rychle utíkáš. No, výborně. Zbraň, ruka. Já si nemyslím, že tohle je moc dobrý nápad, aby byl upřímný. Ale, tamhle je krysa dole, vidíte jo? Tamhle dole u dveří vpravo, doufám, že je to krysa. Vypadá jak kachna spíš, dobře, ale. Nahoru moc nevidím, doufám, že na mě něco nespadne. Co si budem říkat, máme plný inventář, takže jestli mi teďka nic nepůjde vzít, tak jdeme hned na zpátek. Au, jde mi to vzít. Ještě něco? Voda! Hodně vody! To je super. Můžeme ukrást celou postel, to by bylo výborný. Tady se i svítí. Proč se to svítí, sakra? Teď by elektrárny by asi nefungovaly, ne? OK, očividně jo. No, tady se mi to momentálně vůbec nelíbí, aby byl upřímný, ale jdem se podívat nahoru. Oh my god. Kdo to tu zapálil? Tyhle ty domy jen tak sami nechytnou od sebe. Oh my god. Můžu něco vzít? Pup, pup, pup. Ne, nemůžu. Super. Víte co, jdem nazpátek, mi se to tady vůbec nelíbí a tamhle dole... To červený ukazuje pohyb, chápu. Hustý. Tak výborně. Víš co, jdem odsaď. Pup, rychle utíkej. Pavel je zpátky. Výborně. Já hádám, že vždycky, když vyberu tu roli, tak je nejdřív jedna role, potom druhá role, potom třetí role a jde to takhle po sobě. Předpokládám. Ne, jenom jedna role. Zajímavé. Tak vždycky ten, co jde vlastně prohledávat, tak ten jde mimo dům. To je hustý. Našel jsem hodně užitečných věcí. Jaká noc. Jo, našel jsem fakt dost hodně dobrých věcí, to je fajn. Ale já nevím, jestli je mám krmit nějak, nebo jestli... Mrknem se sem. Možná to jídlo, to... maso můžu schovat do ledničky. Aspoň je to teple. To je teple. A jídlo není teple. Moc to nenasytí. Ale je to jídlo. Vážně, já se bojím, že mi nějak uniká ten jejich stav, protože... Prostě se v tom zatím moc nevyznám. OK, víte co, vezmem si tady Kaťu a jdem prohledat tohle sto. Dokážeš utíkat, Kaťo? Dokážeš, výborně. Prohledej tu skřínku, tady by v tomhle domě by mělo být ještě taky pár věcí, takže si to vezmem všechno. OK. Furt se zvykám na to ovládání, je to takový zvláštní. Tak běž, Kaťo. Mrkni se nahoru, vylez po tom žebříku. No. Má pravdu, ale mohli bychom postavit už něco užitečného, takže hned jak tady dolů tu skřínku, tak se zkusíme podívat na ten crafting a snad to bude dobrý. Zvládneš to otevřít? Zvládneš, výborně. Tak jo, crafting bench byla tady dole, takže se jdem podívat s Kaťou dolů, protože to má u sebe hodně věcí, stejně jako Pavle. Pavle má u sebe taky hodně věcí, ale já nevím, jestli si to sdílí jako jeden inventář. To nevím, to mi můžete napsat do komentářů. OK, takže tentokrát už můžeme stavět něco, což je skvělý vlastně. Výborně, takže nejdřív si rozmyslíme, co uděláme, OK? Tohle je topení, což si myslím, že by se dost hodilo. Rádio, taky dost důležitá věc si myslím. Kamna. Tady jsou samý užitečné věci, nebudu kecat. Tohle se to sbírá zas oheň. Palivo. Filtr. Tohle se to čistí tu dešťovou vodu, výborně. Takže víte, co uděláme s kamna? Shit! To je hustý. Takže já si můžu dokonce vybírat místa, kam to dám. Tak to je cool. Dobře, ale chce to být trochu logický o tom, takže abych to nejradši dal na půdu, nebudu kecat, ale zas
Půda zní jako dost nebezpečné místo. Tak kde jsou dveře? Tady by to mělo být dobrý. A tady taky. Výborně, tak jestli to půjde, to dáme sem. A už slyšíte ty výbuchy, jdou slyšet pořád rány. No, ta válka se jim nepovedla přesně tak, jak plánovali rozhodně. Okej, Pavle, ty bys měl jít spát upřímně, takže co kdybychom ti udělali postel, aby ses mohl vyspat, protože tady v tom domě asi není žádná, že ne? Ne, tady v tom domě není žádná postel. Takže další crafting hra, kde jde o přežití, ale úplně v jiném pohledu. Okej, Pavle, udělej si postel a tu ti dáme... Kde by mohlo být dobrý místo na spaní? Tady to vypadá... Au, kam? What? Ne, já to nechci tam. No tak, Pavel potřebuje dobrý místo na spaní. Tak, to vypadá jako fajn. Takže běž udělat postel tam. A ono se to bude dát i upgrade node. Takže půjdeme udělat nějaký palivo. A ještě bychom si mohli udělat asi ten heater. Co jsem to chtěl ještě udělat a znělo to důležitě. Rádio, výborně. Takže uděláme rádio. Tak, a kam dáme rádio? Rádio bychom mohli dát. Kam šel Pavle? Pavle, kde jsi? Proč všichni zmizeli? What the fudge? Nevážně. Něco mi uniká? Nevadí. Kam se dává rádio? Proč? Já tě nechci tam dolů. Tak budeš tady asi, no. Nebo v kuchyni? Nemůžu mít v kuchyni? Třeba tamhle vzadu někde, výborně, tak bude tady. Chápu, když prostě pokládám dolů item, tak nevidím moje lidi. A hra se pauzne na chviličku. Je to fakt zajímavý, ale musím se to naučit hrát. Ovládání je fakt takový unikátní a ten crafting systém a to, jak večer musíte chodit a vlastně lootovat nové věci, to je fakt hodně dobrý. Fakt hodně ústy. Ok, takže tamhle stavíme rádio, tenhle týpek na nás asi jenom jako čumí tupě. A Pavla necháme vyspat, protože ten si to zaslouží, takže... Jo, vyspat, co ty na to? Byl jsi venku celou noc, na něm si můžeš prospat. Výborně. Zkusíme rádio, oh shit, já jsem kliknul na Pavla, ne, nejde, dobrý, výborně. Tak jo, co tady máme? Šéf rebelů nás navádí na to, aby jsme varovali posluchače, aby nepřecházeli přední linie. To, jestli nebudete moc spolupracovat, by se mohlo vlastně smířit. Mohl by být výsledek vaše smrt prostě. OK, jsem zpátky a můžeme konečně dokončit tuhle část. Tady týpek vypadá, že se potřebuje vyspat, takže si prostě aspoň sedni, než ti udělám postel. A já ještě chci proskoumat docela to rádio, ale... OK. Záleží na jaký jste stanici, takže... Možná... Oh, tady něco bylo? Oh, výborně. I skrze strašně zoufalý protiútok od rebelů, blablabla, který se snaží odstranit nápor na Porygon. Město je pořád odřízlé. Blablabla, blablabla. Takže koukám, že vedení tohohle z toho města, nebo možná celé republiky, nebo co to je, státu prostě, tak nedovoluje vůbec žádné přísuny jídla. A obyčejní lidé trpí docela solidně. Ale hej, dokud můžeme takhle vyčúraně všude krást, tak to snad bude dobrý, ne? Doufám. Okay. Jdem kraftit. Běž, prosím. Káťo. To je tak zvláštní jméno, Káťa. Ok, výborně. Palivo. Fuel. Oh. Ok, tak uděláme jedno palivo tady z toho. Jen abychom tam něco měli, kdyby třeba byla zima nějaká krutá. Tak jo, jdeme ho sem dát. Tak, výborně. Ne, já jsem to rovnou zapálil, děláš si srandu, proč ho tam nemůžu jenom uložit? No, tak. Výborně. Takže, Káťa je hladová a jemně nemocná. Špatný.
Počkat, nemělo by tam jít jako dát třeba jídlo, když už to vařím, že jo, tak... Výborně, takže nemám pár věcí, teploměr asi nějaký. Tady bych si mohl vzít to jídlo a čistě teoreticky ho donést dolů a uvařit ho. Protože kdybyste neměli žádný jiný výběr, tak byste to podle mě logicky udělali. No, nevypadá to, že by to bylo naše rozhodování. Still hungry, pořád je hladová, no tak se najez pořádně, ne? Já nevím, jestli se pořádně vyspala, ty texty tam nedole jsou šíleně blbě čitelný. A asi to zvětšit nějak nemůžu. Noc, začíná další noc, výborně. Takže se mrkneme ještě na jednu noc a budeme to muset ukončit, takže pop, mrkneme se sem a... OK, jelikož Pavle se vyspal, tak zase půjdeme s ním, protože i rychle utíká, jemu dáme, ať se vyspí v posteli třeba a ona tentokrát bude hlídat. OK, dáme mu sebou obvaz, jídlo, tak tři vody třeba a... To by mohlo stačit, ať má co nejvíc volný inventář. Běž! Pokémone! Povle! Běž! Zatím vůbec upřímně nevím, co si o téhle hře myslet. Jako, jo, první dojem je úplně úžasný. Je to takový zajímavý, ale... Zároveň i trochu divný. Oh, takže tady odsaď přicházely ty... Střely. Výborně, to je dobré vědět. Oh, já se můžu takhle schovat. To je velice zajímavé. No, doufám, že mě... tady je díra, oni mě uvidí, ne? Výborně. Čauky. Takže tam máme dva. Rychle zpátky. Schovej se. Jak mě našli? Nevím, utíkej odsaď, rychle. Dobře, budeme si pamatovat, až najdeme týpky se zbraněma, tak budeme utíkat. Oni mě nejdřív neviděli a zrovna když jsem prošel už to jejich místo, kde by mě vidět neměli, tak prostě si mě najednou všimli. OK. Tam chodit už nebudeme nejspíš, protože mě pořádně sestřelili. Tak to nebyla dobrá noc pro Pavleho. Takže ještě ke všemu nás někdo okradl v základně. Výborně. Tak to zní hodně špatně. Tak jo, ošetříme se. Doufám, že to bude stačit, to jedno ošetření. Použij to na sebe. Severely wounded. Takže bandáže vůbec nestačí na vyléčení, tak to je špatný. OK, běž se vyspat nahoru. No a já budu potřebovat vaše rady. Vůbec nevím, jestli v tom mám pokračovat, protože nevím, co si zatím o tom myslet, budu upřímnej. Ale třeba se vám to líbí a chcete toho víc a můžete mě to i naučit, takže doufám, že dáte like, pokud chcete, abych tom pokračoval, napíšete komentář, co si o tom myslíte, nebo dáte odběr, no a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím, čuste, frajeři!